Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na tenhle nůž. Jak je vidět, velká konstrukce, spousta zajímavých prvků. O co se vlastně jedná, se dozvíte za chviličku. Jdeme na to. OSK2 neboli Outdoor Survival Knife od společnosti Walther je přesně to, co nám vlastně ten jeho název uvádí. Jedná se o druhou generaci, takže tady nějaké věci jsou zlepšené a opravdu za mě vidím spoustu věcí, o kterých bych tady rád teďka chviličku mluvil. Mimochodem k pouzdru, nebo k noži dostanete i pouzdro, takže to je vlastně jako jediný způsob, jak to nosit někde na kalhotech, jelikož nemá nikde žádný klip, nemá žádnou možnost si to připnout, takže buď to v kapse, anebo potom v tom pouzdru. Nechám to na vás, je to vaše čistě rozhodnutí. Nůž sám za sebe, opravdu velká konstrukce, délka 24 cm, 13,5 cm, má pak rukojeť 10,5 cm, má čepel jako taková, no a hmotnost je 245 gramů, tedy samozřejmě i velice těžký nůž na to, že to je zavírák do kapsy. Šířka té čepele jsou nějaký 4 mm, což v tom případě dává velký smysl a ta rukojeť je opravdu velmi masivní. Ale k tomu se dostaneme, pojďme se zastavit na chviličku u té čepele. Je to ze 440, což je nerezová ocel s nějakým tím chromem a samozřejmě i s nějakým tím uhlíkem. Díky tomu to dobře drží ostří, díky tomu to můžete lehce jenom přetáhnout na nějakým brousku nebo takovým kapesním brousku, i když to nemám úplně rád, tak abyste navrátili to ostří, tak je to možné udělat tím způsobem. Konstrukce čepele za mě velice zajímavá, hodně mi to připomíná kukry. Kukry je můj oblíbený nůž, nebo jestli se to dá vzít jako nůž, tak tady mi to hodně tím tvarem připomíná právě kukry. Nicméně mají to nazvané jako drop point, jelikož nám to takhle dropuje ten point, zkrátka nám to padá dolů. A máme tady jednu část, tu přední, která by měla sloužit na štípání. A pak tady máme zadní část, která potom slouží na nějakou práci. Jedná se o práci jako sundat kůru nebo nějakým způsobem něco přeříznout. Jelikož je to takhle právě vybraný, tak díky tomu nám to nebude nikam utíkat a bude se to chovat poměrně dobře při tom standardním řezání. Nahoře to máme potom vytažený nahoru takhle, aby jsme si tam mohli opřít palec a zabrat zkrátka, manipulovat s tím trošičku hrubší silou. No a když se na to podíváme, tak tady máme tohleto. Oni to mají nazvaný jako blood drain, to znamená, že když s tím píchnete nějaký zvíře nebo cokoliv takového, samozřejmě v rámci toho, že nemůžete jinak, tak aby tudy odtékala krev. Za mě asi jo, proč ne, nicméně se to za to dobře otevírá. Takže blood drain, ne blood drain, krásně to slouží pro otevření toho nože. Když jsme u toho, je to jediný způsob, jakým způsobem ten nůž otevřít. Nemáme tady žádný palec, takový kolík, nemáme tady žádný flipper, nic takového, takže buď to obouma rukama, anebo jednou rukou pomocí právě odporu přes ten blood drain a ten chod sám za sebe úplně v pohodě. Je trošku tuší, což tady asi očekáváme, jakož ta čepel je masivní, ale vůbec mi to nevadí. Krásně se otevře, krásně se zajistí do liner locku, který je taky masivní, je to zkrátka všechno udělané tak, abyste s tím mohli dělat nějakou trošku složitější práci. Samozřejmě, když to někam vrazíte a budete s tím mocně páčit, tak není to full tank nůž, takže vám to nejspíš někde odejde, ale na to není ani dělaný. Je to opravdu takový nůž do kapsy, když jdu někam ven, abych s tím mohl dělat nějakou základní práci. Tak, opustíme čepel a pojďme se podívat na rukojeť. Tak jak je vidět, hodně tvarovaná, pěkně ergonomicky, tak, abyste to vždycky mohli v pohodě vzít do ruky, tak, aby vám to dobře sedělo. Je udělaná z plastu, ale máme tady i takový, je to vlastně takový hybridní materiál, většina z toho je tvrdá, ale jsou tady tyhle plošky, které jsou udělané tak, aby způsobily odpor. Jsou z gumy, jsou z pryže, takže se to krásně vlastně opře do té ruky a díky tomu se vám nevysmekne. Je to opravdu mocná rukojeť, úplně v pohodě na 4 prsty, věřím, že i lidi s většíma rukama se tam krásně do toho vejdou. Já mám teďka rukavice, takže víceméně můžu simulovat lidi s většíma rukama. No a vzadu se nám to svažuje potom do otvoru, ten slouží pro protažení nějakého parakordu, něčeho takového. Když například budete chtít něco trošku naštípat, tak abyste si to zajistili, by vám neulítl ten nůž. A máme tady potom ten hrot. Není to standardní hrot na rozbíjení skla, ale společnost Walther uvádí, že to tak může fungovat. Takže asi jo, máme to trošku outdoor, survival i maličko utility. No, co si o tom noži myslím já? Když jsem ho poprvé viděl, tak jsem si říkal, že to je fakt jako velký zavírák. Já osobně jakoby mám zavírák, který je poměrně velký, ten je zase spíš jakoby dlouhý.
ale tohle je zkrátka úplně jako masivní a úplně udělaný jinak. Takže velice zajímavý, rád bych ho vyzkoušel někde v přírodě, nejspíš si ho na ten způsob i vezmu, abych vám mohl ukázat, co všechno se s ním dovede, a moc mě zajímá, jakým způsobem je to udělané tak, aby to vydrželo všechno, co v přírodě na to může čekat. Takže jo, proč ne? Děkuji moc za pozornost, tohle to byl OSK neboli Outdoor Survival Knife 2 od společnosti Walther. Kdyby se vás zaujal, dole v popisku videa, jako vždycky, najdete tam odkaz. Přátelé, mějte se krásně, děkuji moc za pozornost, někdy příště. Ahoj.